Takže čau lidičky, a tohle to bude fizzy drink ochutnávka. Ještě tady teda takhle máme tohle. A bude to fizzy drink ochutnávka. Mají to u nás u Vietnamce za 30 korun. Já jsem vlastně nevyfotila, jsem vlastně chtěla hodit obrázek. Já jsem to nevyfotila, jsem to byl tak někdy na short. A začal bych kolou. Jo, já jsem tak rád, že to mám reálně. OK, tady máte. Tam to vypadá. To si potom leskenu já. Žádný takový. To ne. To mám. Však to je nějak normální kola. Je to přeslazený. Jo, ta kola je hodně přeslazená. Zahraj si videohru. Tady mám tady tak videohru. Takže jako jak bych to ohodnotil? Je to hodně přeslazený. Jako je tam hodně cítit ta kola. Ale určitě to není stejný jako kola. Je to přeslazenější mi přijde. A já se toho zdám k té straně, protože už to nebudu pít. Pak si jenom naskenujeme všechny tři kevé klady najednou. A teď jdeme na Tropical, tak to vypadá, já vám to k ní ukážu, protože stejně to budu skenovat. Takže stejně to budu ještě editovat z tohohle videjko. Tak. Kámo, ten Tropical je mega dobrý. Kámo, co mají budu kladit, když budu venku. Mega dobrý, Tropical. Kole dávám takových 5 z 10 a Tropicalu dávám 10 z 10. A na můj asi největší, nebo dobře, 8 z 10 Tropical. Oni mají normálně jiný otevírání. Lidi, koukejte, tady má takový, když si to srovnáte. Tropical, koukejte, mají jiný otevírání. Ale kole mají však stejný. Hustý, jsem právě viděl. Zkupně. Oh my god, já jsem na to pěnil. Ono to pěnilo a už jsem to ochutnal. Ale to je moje nejoblíbenější. Já jsem se vážně polil. Fizzy drink. Malinou jsem se polil. YouTubeři měli pravdu, chutná to hodně jako malinovka. Malinovka. Hodně malinovka. Přijde mi trošku lepší než malinovka. Tohle to je 10 z 10 nebo 1 z 10. Já se tady vystavím, protože tam třeba mám Primy, Popstarty a tuto, když jsem si to kupoval, protože jsem to chtěl ochutnat, nikdy jsem to neměl, tak to je úplně stejný, to nebudu vyhazovat. Prostě nejlepší za mě malina. Takže tak. Takže abych vám tady udělal hodně seřazeníčko, takže asi tady teď vidíte, jako, jak je to seřazený, že kola třetí místo, druhý, první, takže malina, Tropical. Takže když bych to měl jako takhle porovnat, tak... No. Tak jako, jak vám řek, tak jako nevím. Kola, tak to je asi jasný. Kola přesazená kola, ale není špatná, bych dal takový 6. 8, tady máte ještě hodnocení zase, nebo hodnocení, tak to byly místa, tady máte hodnocení, kolik jsem tomu dával. Jinak lidičky, no takhle vypadalo moje přípravy, tady jsem to natáčel, tak on tady mám kablík a tady takhle vypadaly ty drinky. Vlastně, tak, musím ještě napít, tak to teda vypadá. To udělám takhle asi short. Ne, nic, já se zrám. Tady takže takhle to vypadalo. To přepnu na přední kameru. Líčka, malem bych zapomněl, že si to nám naskenovat, takže... Jdeme na to. A jest se točit. Líčky to točí. 10% sleva. Líčky, už jsem ho tam zadal. Ale jo, ono potřebuješ 5 minut. Tak to tady takhle necháme a ozvu se vám. Ještě jsme tu po 5 minutách, mám extrémně plný nos. Lidičky, jde se na to, stačíme Tropical. Pojď, nějak něco jako... Ty vole, další 10% sleva.
Teď budeme natáčet poslední plechovku a to je kola. Že jdem skenovat. Tak se zdá, že kola bylo už použitá, protože mi to prostě nejde naskenovat, což hod jako mi to vadí, no, což jako jako skem. Ale co udělám? Je to hrozně dobrý. Takže doufám, že vám toho se video líbilo, jako jestli jsem toho jsou naštvaný, ale to nevadí. Takže doufám, že vám toho se video líbilo a jestli s vámi u toho rozloučím, takže čau. Tak toho se video líbilo a já bych se s vámi takhle rozloučil u toho videa s mýma fizzy drinkama. A já jsem se tomu dělal trochu více posazeníčko. A tak, takže teď bude krknutí. Tak ne. Extrémně se bude, protože jak ono vypijete kolu, tropical a malinu na jednu, tak je to úplně hrozný a jako máte takový to v břiše prostě pocit. Takže doufám, že vám tohle videjko líbilo a já se tady s vámi rozloučím, takže čau.